Určitě by se našla dlouhá řada řidičů, kteří by vám odpřisáhli, že křižovatka mezinárodní silnice první třídy číslo 50 směr Brno-Uherské Hradiště s vedlejší silnicí druhé třídy číslo 429 směr Vyškov-Koryčany byla jedna z nejhorších v České republice. Již před mnoha roky získala přezdívku křižovatka smrti. Právě z těchto důvodů začala v roce 2012 celková rekonstrukce. My vás nyní ve zrychleném časosběrném dokumentu seznámíme s průběhem stavby. Příprava stavby a její realizace byla z řady důvodů dost komplikovaná. Po vykoupení pozemků a demolici nemovitostí probíhaly stavební práce za provozu. Křižovatka se nachází přímo v obci Nesovice, na velmi frekventovaném a mezinárodní dopravou značně vytíženém místě. Situaci dále komplikoval potok, který bylo nutné překlenout. Řešit bylo nutné i řadu dalších dílčích problémů, souvisejících s provozem na komunikacích. To vše se během náročné stavební úpravy podařilo zvládnout. Hlavní stavební řešení spočívalo v přeložení mezinárodní silnice první třídy číslo 50. Bylo provedeno vychýlení její osy severním směrem tak, aby se vzdálila od železničního přejezdu a umožnila tak jeho bezpečné projetí bez blokace provozu dalších vozidel. Součástí tohoto řešení bylo bezpečnější křížení hlavní a vedlejší silnice a zvýšení bezpečnosti chodců. Ještě před rekonstrukcí v těchto místech přecházeli děti a starší občané silnici většinou jen v doprovodu zaměstnanců obce v reflexních vestách.
Nová křižovatka hlavní a vedlejší silnice v Nesovicích spolu s železničním přejezdem je hotová. Vyřešila se tak velmi riziková situace, která znamenala každoročně desítky dopravních nehod s řadou tragických následků. Zároveň se zvýšila i bezpečnost chodců. Nové řadící pruhy umožňují plynulý provoz na hlavní silnici i při uzavření vlakového přejezdu. Hlavní silnice byla upravena v celkové délce téměř 700 metrů. Pro odbočování na vedlejší silnici byly vybudovány odbočovací pruhy. Vedlejší silnice byla upravena v délce přibližně 110 metrů. Postaveny byly také nové chodníky, bezpečné přechody pro chodce a přehledné dopravní značení a veřejné osvětlení. Přes složitost terénu a náročnost provedení bylo celé dílo předáno do užívání v roce 2014.